A jdu pokračovat. Zdravím, jak se máš? Sepčo. Bram, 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 bram. Máš to koupené či stáhnuté? Koupené, hele, všechny hry, co hraju, streamuju, tak jsou zakoupený. Nic nemám váreznutýho nebo torrentnutýho. Mrtvolu. Mrtvolu, jsem náhrada za mrtvolu. Za jakého mrtvolu? Sorry, teď nevím vůbec, o koho jde. Jsem náhrada za mrtvolu. Deadman. Deadman jsem chodil jeden. Ale už je to dlouho. Já se omlouvám, že mi bzučí mikrofon. Jsem to se snažil před streamem nějak to. Jsem přehazoval, nevím, prostě nevím, proč mi to bzučí, úplně mě to sere. Jako mě to nebzučí, ale vám to bzučí, to mě úplně sere. Já ani nevím, co mám dělat teď. Potřeba WC, nic nepotřebuju, mám volno, nebo jdu do práce, dneska mám volno. Tak bych si mohl zahrát na klavír. No já těž všetko kupujem, ale Sims rozmýšlám, že stánem. Ale tak to je jako čistě na tobě, že jo, jestli si to koupíš v klidu, teď jsem tu asi 2-3 měsíce nebyl a udělal jsem si nový profil. Jo, takhle, tak to jo. Proč nový profil? Ale já jsem se rozhodoval mezi Simsama a Dead Risingem osobně. A nakonec to pro mě vyhráli Simsy. Tohle proč mi nejde? Nastavení hry. Ovládání, kamera. Kamera Sims 3, co? Velikost videa, kvalita nahrávání. To bude nevím. A už mi to jde. Jo, takhle. Teď jsem inspirovaný, paráda, takže můžu udělat, nevím co. Můžu si zastreamovat chvíli. My Sims Go. Už budu mít další level. Zdravím, Kimi. Hele, nevím, to je... Jako vím si, včera tady bylo 50 lidí. Na Simsy. Jako, já to neberu, jo. Ale já jsem koukal chvíli na to, jak se to hraje a ty nevím, přijde mi to takový divný. Jako neříkám, že to jako špatná hra to asi nebude nebo tak, ale... ráda by přišla, jasně, přijď. Vypni videohru. Přivolat, jdu se vysprchovat. Nazdar, vydrž, jen se vysprchuju, holka. A dojdu si na věc. Kde mám záchod, jo, tady? Já jsem ho přestěhoval. Víš co, to je takový... Nevím, já stejně asi budu hrát to, co chci, jako... Když mě ta hra baví, tak mi je to jedno,
Jo, samozřejmě potěší mě víc, když je tady 40 lidí, než když je tady 5 lidí. To jako je samozřejmost, ale jako nechci spadnout do takového toho, že bych hrál tu hru jen kvůli tomu, aby sem chodili lidi. To se mi moc nechce. Takže asi takhle, jako Dead Rising si třeba koupím časem, to nepopírám, jako zkusit si to, ale prostě není to titul, který bych musel mít hned při vydání. To jako ani Simsy nejsou, ale neměl jsem co hrát poslední dobou. A Simsy jsou docela chytlavý a baví mě. Jednou za čas. Teď vlastně... Jo, takhle. Ale já jsem kupoval jsem si ty taky hned při vydání vlastně. A jako jo, samozřejmě byly tam problémy a td. Byla tam třeba čekačka na server a takovýhle věci, ale... ale... prostě... víš co? Když je ta hra přes internet, tak vždycky na začátku jsou problémy, jo. To je jako... jako lidi se rozčilují u každého MMOčka, ty vole, oni ty vole, si to nezařídějí, idiotský, já nevím, idiotský Blizzard, idiotský Guild Wars, idiotský Star Wars. Prostě každá hra, která je přes internet, tak prostě má na začátku problémy, jo, protože oni, nevím, jako jak oni to mají. Jako jestli nemají tolik serverů, nebo to dělají schválně, aby to vypadalo jako, že se tam cpe hodně lidí a postupně to uvolňujou. To jako nevím, ale nějak to takhle neřeším. Myslím si, ty je dobrá hra. Mě to bavilo, já jsem si koupil i ten datadisk, nebo DLCčko, to Města budoucnosti. A jako byl jsem s tím spokojený, jediný, co mi na tom SimCity vadilo od začátku nebo vadí i teď, prostě tak jsou ty malé pozemky. Ale teď už se pracuje na nějakým, jako modeři dělají nějaký ten, že by to mělo být čtyřikrát větší ten pozemek, takže pak to bude zase trošičku jiný. Udělám večeři, podávat večeři. Jsem inspirovaný. Ty vole. Svolat k jídlu. A ona už šla, on tak nic, tak to s ním. Sakra, $21 v hajzlu. Uklidit, umít, uklidit. Už to nemusíš jíst, když už seš najezený. Hele, mě moba hry osobně moc nebavěj. Jako... když už si mám vybrat teda z těch MOBA her, tak hraju Dotu, ale to je tak jednou za půl roku, že si to zahraju 2-3 dny a už mě to pak nebaví ta hra. Takže Dota, teda MOBA hry nejsou, prostě mě to nějak nebere. Jo, a říkám, za půl roku si to rád zahraju, vždycky třeba týden, jo, ale to je tak všechno. Zdravím Entroxy. Entorixy. Hele, Blizzard má u všech svých her zkus, jako, že si můžeš tu hru zkusit zadarmo. U Diabla myslím, že to je 20. level? Nebo 13. já nevím, prostě můžeš si zahrát první část prvního aktu po určitou dobu, takže pokud chceš... pokud chceš, jak se tomu říká, pokud si to chceš zkusit, než to koupíš, tak není problém u Blizzardu jakoukoliv jejich hru vyzkoušet předtím, než si to zakoupíš. A jako Reaper of Souls je samozřejmě o hodně lepší, jo, s tím
jako s tou hrou přišlo dost velkých změn. A je ta hra i o něco zábavnější než v základu, jo, ale když to budeš hrát poprvé, tak ti stejně nějakou chvíli bude trvat, než si uděláš maximální level, takže si myslím, že jako proč ne, jo, že řekněme tenhle měsíc si koupíš třeba základní Diablo a příští měsíc třeba toho Reaper of Souls, ale je to jako na tobě a určitě si to nejdřív vyzkoušej, než si to koupíš. Celý první akt je free, jo, já si myslel, že to je jen pro, po Lich, ne Lich Kinga, Skeleton Kinga. Hníje mi něco u rádia. Jo, jako to, ne, to mi nehníje. To je hudba, víš co. Čau, primále. Ha, tyhle dělej, udělej ten virus, ty idiote. V kolik mám být do práce? Ve 4, pohodička. Já jsem si teď přemýšlel, že vlastně, já jsem si nastavil dlouhý život v těch Simsech. Takže bych to udělal tak, že bych si teď šetřil nějakou dobu, třeba bych si našetřil 10 000. A potom bych šel dělat nějakou jinou kariéru tady s tou postavou. Pak třeba novou postavu nebo tak, ale nevím ještě. Dizzy. Oh. Jo, vypadá to tak trošku. Param param param, chtěl jsem se podívat, dobrý. A oh, už budeme mít vir hotovej, hohoho. Pomocí nepropojeno poddimenzionálního prostoru v mezipaměti si mi kvíří podařilo identifikovat bla bla bla. Paráda. Ještě si dám trošku programování. Modifikuju nějakou hru. Útočiště. Highlock 2. Modifikuju chvilku Highlock 2. Dovednost Jiří může programovat počítačové hry, cože? Hra, zaplatit účty, nemám peníze na zaplacení účtu. Programování? Vytvořit videohru, to chci. Hned jak udělám modifikaci hry. Ještě mám chvíli. Chtěl bych s tím modifikovat tu hru a pak vytvořím vlastní video. Zdravím Kubule, vítej. Hele, dneska jsem četl něco, že ta pirátská verze Simsů, takže prej, že prej tam je taková chyba, že když jdeš poprvé na záchod, jak tam máš taky ty kostičky, ne, u té postavičky. Takže ti to postupně, jak to hraješ díl a díl, tak ti to rozkostičkuje celý obraz, to je docela sranda. Jako oni to samozřejmě to, jo, odstranějí. Ty, co krekujou ty hry a takhle, ale je to srandovní, že vždycky, jak oni se snaží... Prostě, máte 24 hodin na zaplacení složenek, jo, to se mám... Spát, ne, asi. Ale primále, jako prací tam bude víc, některý se budou odvíjet od té aspirace. Ty si tady vlastně, když si začínáš dělat postavu, tak vlastně si tam dáváš skilly, nebo prostě
prostě jaká ta postava je, jo, jestli je na, jako hajzl, nebo hodnej, aktivní, pasivní, línej, jo, bla, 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 bla. A pak máš aspirace, což je vlastně taková hlavní, ta, já jsem si dal tu první počítačový kouzelník. Máš tam na výběr asi z 8, nebo, abych nekecal, nevím, plus minus 8 si myslím, že jich tam je. A vlastně každá ti jakože odmyká nějaký možnosti nebo prostě takový i pasivní skill, jo. Tam mám u toho počítačového kouzelníka bylo nějak rychleji, že se učí ta postavička. A samozřejmě mám výhody z toho, když na tom počítači hraju, tak mi to přidává víc zábavy než třeba nějakýmu jinému nebo tak. A prací, co jsem si tam všiml, tak tam bylo 8, ale podle mě se to ještě větví, protože já jsem si vybral vlastně, tam bylo počítačové guru nebo tak něco. A vlastně při nějakým, teď jsem v 10. levelu, jakože to nejvyšší, co tam jde. A při nějakým 7. levelu mi to nabídlo potom, jestli má ze mě být jako, já jsem byl nejdřív jako třeba, já nevím, technická podpora, takovýhle píčoviny. Jsem se vylepšil na nějakého projektového manažera a pak mi to nabídlo, chcete založit vlastní firmu a dělat prostě nějaký programy a takovýhle kraviny. A nebo se chcete věnovat pro gamingu, jo, takže vlastně ono se to pak asi nejspíš větví, nevím, zkoušel jsem jen jednu postavu, takže nemůžu říct, jak to doopravdy je, ale těch povolání na výběr ze začátku, tak tam bylo vlastně asi přibližně taky 6, 7, možná 8, nevím, nepamatuju si to, jo, ale bylo tam jako bavič, já nevím, možná sportovec, zloděj tam samozřejmě bude, jo. Pak asi jako nějaký další, jo. Fakt nevím, nemůžu ti to říct s jistotou. Ahoj, Doom, skvělej, víš co. Podívej. A z toho potřebuji na záchod, tak se běž vysrat, kámo. Tak. Dát si oběd. Chili. A někde u dveří? Přivolat, pozvat dovnitř. Proč nemůžu přivolat? Musí být prvně pozván, no. Dobrý, čau. Zdravím, nemám žádný nemanželský děti. Já jsem si jen včera upravoval dům a takovýhle kraviny. Čekej, nevařím? Vařím. Běž pokračovat v chili, ty idiote. Málo světel. A jak budu platit zase velkou elektřinu, že jo, když budu mít hodně světel. Já jsem spíš myslel, že bych sem dal ještě v okno. Tady mám, ne, nad čachama mám světlo. Tady klavír, ten jsem si dal mezi dvě okna, takže tady je světla dost. Podle mě. Jako já nepotřebuji, aby mi to úplně svítilo, víš co. Tady v kuchyni mám světlo, to je taky dobrý. Jo, dneska už nepotřebuju na návštěvu chodit, dneska už... Co to je? Zasadit semínko, to bych mohl. Jen musím najít kytku nějakou. Sklidit. Chce si povídat, jasně. Za chvíli jdu do práce, 2, 3, 4, jo. I získal dovedno zahradničení. Tak ještě něco sklidíme, než půjdu do práce sklidit. Něco vykutám, kutat. Sklidit. Tak ale běž. 1, 2. Kutat. Jak tmavější? Proč tmavější? Nevím, jako... Ne, mně se to zdá normální, ty světla. Jako samozřejmě, víš co, nemám tady, když bych všude narval jako ty, tak počkej. Jako tmavější? Tmavější mi to nepřijde? O moc, já nevím. Obývák, já chci lustr. Jsou tady někde lustry? Světla?
Jsou drahý, počkej, já chci nějaký levnější. Tady ale no. Go. Nevím, jestli to nezdá tmavý, jako... Když se teď podíváš, tak je to dost osvětlený. Jako záleží asi na tobě, ale nevím jo, hádat se určitě nebudu. Já už si sám nepamatuju, jaký byly předchozí díly nebo tak. Otevřít, co tam máme? Fosilní hornina. Vykopat fosíly? Vykopat fosíly? Prehistorický pták, skamenělá rostlina, popy. Zasít, tuto je zpřístupní přežený, jo. A, co to je? Zasít, zasít. Už jsem na to přišel. Aha, já jdu do práce, ty vole. No, nevadí. Aspoň si něco vydělám. Jako... Ale já určitě nemůžu porovnávat moc s trojkou se čtyřkou, protože většinou u každého dílu, když to vyšlo, tak jsem ho hrál třeba 3 dny. Jo, postavil jsem si dům, načítoval jsem si miliardy peněz. A pak mě to přestalo bavit, protože jsem měl vlastně všechno a neměl jsem důvod nic dělat. Teď třeba, když nečítuju ty peníze, že to hraju normálně a kupuju si všechno postupně, tak mě to baví o něco víc, protože chci třeba piano, víš co, piano stojí 3 000 a já mám 500, takže musím 3 dny do práce. Je to takový zajímavější, než si to prostě načítovat a je konec. To je takový... Jako neříkám, že to třeba s nějakou postavou pak neudělám, ale... Teď mi odpoví elektřinu, protože nemám na zaplacení účtu. A samozřejmě jako pokud jsi zvyklý ze Simsů těch starých třeba to, z těch starých, když jsi si je hrál, tak vlastně, jak bych to řekl. Víš co, vem si, že ty jsi měl třeba Simsy trojky, tak vlastně do toho bylo 10 DLCček, jo. Teď vlastně máš zase znova tu holou hru, což je jako na prd. Nebo ne na prd, ale... Hraju? Jo. No, to je jedno. Vyspím se. Čau, Salere. Čau, Filuto. Ale já jako to neřeším, ty jejich hry zdarma, co jsou 10 let starý, tak jako... Na co budu hrát Sims 2? Stejně to byl asi nejspíš základ, ne se všema datadiskama nebo těma DLCčkama. Na co budu hrát Sims 2, když dneska si můžu zahrát 4, jo? Uklidit. Pak se jdu vysprchovat. Bublinková koupel, jo. Dám si bublinkovou koupel, to jsem ještě nezažil. Pak se hned najím, co si dáme? Snídaně. Aha, ono je 5 ráno. Si dám omeletku. To já už nevím, co mě chytlo nejvíc.
No jasně, čuchej k tomu. Programování, vytvořit videohru, ne asi. Mě by zajímalo, jak dlouho to bude. To budu dělat hodně dlouho, tu videohru. Do práce jdu, nejdu, dneska mám volno, paráda. Takže budu vytvářet videohry. Ale jasně, tak vem si, že teď vyšla základní hra, jo. A třeba řekněme, za měsíc vyjde první DLCčko. Tak za ten měsíc, když seš člověk, který to bude hrát tu hru a takovýhle věci, tak jako já si myslím, že to je, víš co. Že prostě to vydávají v nějakým rozmezí a bys vlastně, ty si vyzkoušíš to, co tě zajímá v tom základu, pak vyjde něco a jako nemusíš si to kupovat, záleží přece jenom na tobě. Jestli tě to bude bavit nebo ne. Zaliju tohle, bude ze mě záhradník roku, o můj bože. Napjatý. Zkusit se uklidnit před zrcadlem, jo. Kurva, kde mám zrcadlo? Tady, já jsem to přestěhoval. Zkusit se uklidnit. Saluna. Měl bych se spíš vyspat. Dobrý, už se neuklidňuji před zrcadlem, bych spát, než půjdeš do práce hodinu. Ještě si zahraj, než půjdeš do práce tu hodinu. Jdu do práce nebo nejdu? Jo, já nejdu do práce, bomba. Jak jsem mohl zavolat tu pindu moji? K vám už míří, už jde. Servus! O můj bože, potřeba WC použít. Mám rozbitý radio. Znova, můj bože. Zdravím Tlkláre, ví co? Jo, uvidíme, zatím se mi nic takového nestalo, takže je to v pohodě. Lino? Caljo, Arabe. Ho ho. Have a breath. Yamalova. Pando. Snurch wallabepso. Ho ho. Bohužel to nejde. Jo, rádio mi skapalo. Já opak opravím, víš co, až se vyspím. Pak dokončím tu videohru, na který pracuju. Včera tady byl nějaký amík a říkal mi, že to není dobrá matka. Takže nevím.
the wrong game. Já už budu spát, jo. Už šla domů? Ne, kouká na televizi. Kurva, ta televize mě stála 3 litry, myslím. Dobrá obrazovka, dobrá. Teď nebudu nic kupovat do bytu a začnu šetřit. Kurva, tady hoří. Počkej, Black Panther, to si říkal o jiný. Včera, vole, vy jste to neříkali tady o tý. Vy jste to říkali o tý její mámě, nebo segře. Takže já teď nevím, víš co. Počkej, teď tady není. Oni jsou si podobný celkem a ona je to prej údajně její máma. Ona je tady ta Nina a pak je ta Katrina nebo Karina nebo tak nějak se to jmenuje, nevím. Zrejme si Mikisy. Nebudu mít dítě, já začnu šetřit, protože si chci pak změnit práci, protože teď už jsem vlastně na 10. úrovně. Na 10. úrovni. A dál už mi to prostě neposkočí. Takže jsem chtěl s tou postavou zkusit ještě nějakou jinou práci. Ale jakou, to nevím. Co dítě, může spát na gauči, ne ty vole, proč myslíš, že mám tak dobrý gauč? Že mám dobrý obývák. S klavírem a tak, s kobercem, penámrt. Tak dělej už se prober, ty idiote, aby se najíst. Gurmánský jídlo už jsem dlouho neměl. Jehněčí žebra, za $42. Taky věci tam asi nejsou. Cože, poprvé peču, ty vole, dobře já. Už to bude? Ty žebra. Delicious, ty vole. Už mu asi krutí břiše, tak se najez, ty idiote. Dej si to žebírko. Lahodné žebírko. Can a fey. Oh, agaraba. Dožer ty žebra, bej se vysrát. Oprav tohle. Pupek, ty vole. Jo, jsem trošku silnější, víš co. Ale pořád štramák. Hledat díly. Vyhodit. Tak a jdu dělat na svý videohře. Programování. Vytvořit. Pokračovat na vytváření videohry, jo.
Žádná zábava nebude, vole. Musím dělat videohru. Jsem zvědej, jak skvělá ta hra bude. Batolata tam nejsou, no. Ježíš Maria, ty vole. Za to nemůžu, všichni nemůžou být sportovci, jako jste vy. Ve vrcholové formě. S 5000 buchtičkama. Už mám skoro 3/4 videohry. Jsem zdravý, jak se ještě vlastně budu muset pojmenovat. Sračkojit mobilní aplikace 1.0 vydělala ještě 9 těch. Dobrý, to vydělává docela dlouho. Kdybych jich dělal víc a víc, tak jich mám hodně pak, těch peněz. Jako dá se tady vydělávat podle mě hodně způsobama navíc, oproti těm starším dílům. Ale nevím, jo, já jsem to nějak neskoumal v těch dřívějších, takže teď to beru, takže je toho pro mě dost docela. Ale už budu mít tu hru hotovou. Nevím, jak ji pojmenuju, ale... Videohra dokončena. Název. The Sims 5. Teď si na chviličku zastreamuju, protože potřebuju zábavu. To mi trošičku vydělaj. Za hodinu do práce, jo. O, tak se půjdem vysrat. Dáme si rychlou sprchu. Už jsem dostreamoval. 58 000 lidí. Uhu. Jak v reálu, ty vole. Cikafu, petipetu, kačepetu. Sebrat vzorek. Já nemám ani ten, ale měl bych to odplevelit. Ty vole, to je docela promakaný. Odplevelit a takovýhle zalít, to je bomba. Jsem zvědavý, kolik mi vydělá ta videohra časem, až to. Ne, asi. Ale myslím si, že nejsem jediný na světě, kdo zkusil tomu dát název The Sims 5. Jsem nesvůj. O, 2000 vydělávám, ty vole. To je bomba. Energie, to už se mi chce spát, no tak spát. Se probudím hladovej. Měl bych si pustit nějakou hudbu. Zapnu. Klasiku. Půjdu na záchod a pak si udělám snídaní. Vytvořit zvláštní recept, střelené palačinky s gumovými medvídky, ne. Dám si to s vejcem. Jo, to jsem říkal, ty jsi tady ještě asi nebyl, jak jsem říkal, že si chci vydělat třeba, já nevím, 10, 15 tisíc. A pak zkusit jinou práci, protože tady už vlastně já teď nemůžu nic dělat a to... Longer.
krásně, dvě rádia mi budou hrát. Akorát nevím, co mám mít dělat. Jaký mám dovednosti? Hraní videoher 10. Tak to mám splněno. Gurma, mohl bych být kuchař. To mám na 6. úrovni, klavír na 5. Na 6. mám kutilství, takže bych mohl být nějaký opravář. Na 9. programování, jo. Vaření na 10. jo. Ale gurmánský vaření na 6. Atletika na 4. Si asi dneska zasportuju. Budu boxovat. Bahira? Než doboxuje, tak já si odskočím. Hned jsem tu. Mohl bych se stát vrcholovým sportovcem, proč ne, víš co? Trošku to urychlíme, to boxování. Nebo zahradníkem bych mohl být. Uhu, ne asi. Odplevelit. Zalít, odplevelit, zalít. Bude ze mě pán zahradník. Jo, jsem si měl k tomu pustit. Eye of Tiger, co je, vole, proč je tady... No jasně, já budu vytírat, ne. Jen skutečný potřeba, aby se pokoušel utřít louži na přírodní... Ale už tam mám něco. The Sims 5 mi vydělalo $127. Nice. Vytřít. Tak nic. Mohl jsem dělat něco dalšího. Hackovat půjdu. Programování, hackování. Plumbuck. Budu hackovat. Jo, uložím si to. Hlavně si to uložím. Jo, mohli by tam modeři něco taky udělat, že začneš pestovat konopí. Koukal jsem, že arma slezla dolů, už stojí, tak to je dobrý, to už je dobrá cena. Hacknu něco. Máte, co to je? Tady to furt nevím, co to je, sledováno 32. Sledují 5, 5 lam mě sleduje, jaký chlam, nebo já vůbec nevím, co to znamená. Schválně se podíváme, jestli je tam něco novýho. Maxis. Valas. Tohle nebudu já sledováno. Co? Aha, to když si někoho asi stáneš, nebo tak něco. Takže dík, kdo jste chtěl moji postavu, já jsem v skvělém světě. Doufám, že vám to moc nezničím, nebo tak. Jo, takhle. No to jo, ale ty jsi Sailor jediný, kdo má Simsy, víš co, vole, o to jde.
Du. Jiří jeknul a získal 0 z jejich účtu. To byl skvělej hack. Zavolám tý pindě nějaký. Povídat si. No jasně, tak jako já to mám taky v přátelích v ruka, ale proč je tam jako, že se ti najednou z ničeho nic ukáže, že tě sledovali, nebo víš jako, nevím. Jo, počkej, potřebuji kakat, mohl bych vylepšit záchod, přidat bidet, nice. Koupil jsem si úplně ten nejdražší záchod a nejdražší sprchovej kout s vanou. Samozřejmě jsem to už vylepšil, v oboje. Aby to neteklo a takovýhle věci, to se hodí, to je dobrá, to jsou dobrý věci. Jo, to jo, ale nevím, jak si pojedeme PC, zda to vůbec má cenu kupovat, jelikož když jsem hrál armu, tak bylo zdarma. Ken tuším, tak jsem měl na PC multiplu. Nevím, je to divný, no. Tak a už musíme dosaženou kutilství 7 rychleji, vylepšovat dvakrát rychleji, také může provadit pokročilé vylepšení kuchyňského zařízení. Nice. A jdem do práce. Když jsem o tom tak přemýšlel, tak vlastně tady se dá zase jako v těch předchozích sim... počkat. Prokyně Jiří dostal nabídku od nejmenované společnosti vyrábějící deodoranty. Má zajistit propagaci jejich nejnovějšího produktu na další akci. Nic moc se po něm nechce. Když si oblékne tepelné tričko, které zvýrazní jeho podpaží a občas zmíní, jak moc mu nový výrobek pomáhá zůstat v pohodě, měl by této nabídky využít nebo si ji nechat ujít? Odmítnout, nebudu propagovat sračky, víš co. V armě, no, to je, v armě je docela ošemetný to nastavení grafiky. Trošku. To už se mi chce zase spát, o můj bože. Tudun. Už mám 4000. Nevím. Jaký mám den? Sobota. Už ještě do práce. V neděli, v pondělí si zase pozvu tu pindu domů. A nevím, co mám vytvořit. Jestli... Co potřebuješ? Běž na záchod, kámo. Pak si dej... Hrát si ve vaně zkusím, ještě jsem to neskoušel. Shelby, běž se vykoupat, rychlá sprcha. Pak se na to, a jo, hele, tam něco smrdí, měl zpravdu, ty vole, nějaká svině mi tam položila ten hrnek. Vy kurvy. Vylepšit. Dát si snídani, špenátovou fritu. Mám chuť jít běhat. Jo, půjdu běhat pak.
Tak to nevím, ale já s tím nějak problém mi nemám. Jako když to hraju bez streamu, když nestreamuju armu, tak tam mám, že já hraju s vertikální synchronizací většinou, že mě sere, když mi to tam dělá ty pruhy, tak tam jako v armě, v singlu mám 60, dalo by se říct, stálejch, a v multiplayeru tam jako je to horší, no, ale mám kolem, já nevím, 30-40 FPS. Aspoň myslím, nevím, už si to nepamatuju a dlouho jsem to nehrál, takže to je takový jakože zábava. Zábava. Tak si běž chvilku streamovat. My Sims Go. Přivyděláme si pár peněz. Žede to moc výkonu, ale mě sere, jak se ten obraz kouskuje. Proto mám V-Sync za play většinou. Ne, zase se mi rozbil počítač, to je šlupka. Rozebrat na součástky, no dobrý zase, oprav to. Paráda. Hledat díly. Volá mi někdo. Ráda by přišla. Teď nemám čas, sorry. Vylepším si ledničku. Osvěžovač. Čerstvější ingredience se znamení lepší pokrmy. Lednička z oceli. Lednička z oceli. Nerozbitná. Paráda. Mohl bych si koupit nějaký hezčí rádio. Vylepšit, nemám nic, škoda. Vylepšit, samočistící. Nezlomné koutky, ať mi to tady neteče. Pak bych mohl zavolat, povídat si. Do prdele, rádio 9. Moje super mega hi-fi věž. Prodám popy, co se mi nelíbí vůbec, prodám. Prodám. Mohl bych si na zahrádku jít podívat. Sklidit. Ne, já si vezmu tohle, kutat. Vložit do inventáře. Na Styxe, myslíš takový, jak tam ten Styx chodí, skáče, zabíjí a tak, jako jo, mně se to líbilo. Jako, mají to hezky udělaný. Na tu hru se celkem těším. Musí zachytat ryby. Za chviličku jdu do práce, co tady máme? Prehistorický pták, prodám. Otevřít. Aha, to musím takhle, jo. Gong, jo, co to je? Gong, běžná. Sklíčko s rostlinou. Mm.
Propagační nabídka, Jiří dostal má zajistí propagaci k nejnovějšího. To už jsem dělal. Jiří odmítl zaprodat a jeho fanoušci ho za to vychvalují, ne asi v rádských kruzích. Až do nebe, sice z toho nekápnou žádné peníze, ale myslím, že se do reputace se určitě vyplatí. Tím si je Jiří jistý. Ne asi, nejsem zaprodanec. Bohu dík. Už jsem doma, nice, co potřebuju, spát, hlad, tak se nejdřív najíme. Dám si k večeři mořské okouna na černo. A nejdu spát hladovej. Pozvat k trávení času, tady tu pizdu. Nina už je tady. Pojď. Přivolat, pochválit. Kurva, počkej, musíme jí přivolat nějak. Servus. Další úroveň charisma, takové sladké řeči s ostatními simíky. Navrhnout šílený plán. Dát si nápoj v baru. Já nemám bar. Pozvat k přespání. Pojď ke mně, víš co, holka. Cannot. Cannot. Go Dibowis Parasharosa. Cannot. Bill. Tripna. Rebaza. Pam padam. Kam jdeš? Top. A jasně, že. Co to je jako, vole? Proč je venku ta pizda? Tak, a jdem spát. No, sorry, time out. Co tam dělá na tom počítači? Doufám, že ho nerozbiješ. Rio Trevards. Za chvíli už budu zhůru. Mohl bych si koupit lepší postel, tady to mě sere. Čekat, jaký tam jsou postele? Já mám ale jednu postelový, aha. Já mám tuhle, energie 5, úleva od stresu 3. 3, 3, 3, 3, energie 6, energie 6. To je, tahle by byla dobrá, ale ta stojí 12 000, tuhle bych si mohl koupit. 6, oproti týmí, ta má 5 jenom. Tady ta by byla bomba, ale 12 litrů, ty vole, na to seru. Savenu si to zase.
Mohla si umej ten talíř, ty vole. Nevadí, příště. Ty vole, já jsem byl asi hodně ospalej. To já spím úplně dneska dlouho. Už měla víc, bylo to příjemné. Uvidíme se později, jasně. Čus. Ustávej. Kurva. Jde jsem zpět, vydělal $170. Dobrý, použít. Hrát si ve vaně. Konečně uvidím, jak si hraje ve vaně. To už tam nejde, ty vole. Co si dáme? Brunch. Francouzský toast. Už jsme dlouho neměli. Neděle, to jdu do práce nebo ne? Ne, nejdu. Neděle, nejdu. Tak co dneska uděláme? Hrát hry. Objednat programování. Čekej, co musím dělat tady? Soustředit se, to furt nevím, jak to udělat. To je jedno. Něco hacknem. Pracovní výkon hacknu. Máme za chvíli. Už to bude hacknutý. Schválně, kolik mi to vydělá. Stone of flame. Pracovat chytře je lepší než pracovat tvrdě. Hacknout pracovní výkon je lepší než odboje. Programování, vytvořit virus. Potřebuji si vylepšit programování ještě. Dovolenost na maximální úrovni. Nice. Nyní může hackovat super počítače. Hned jak dodělám virus, tak hacknu nějaký super počítač. Kodový válečník, cože? Dostane se s tím svým maximální úrovně programování. Kodový válečník, ne asi. Já ještě nemám ten, jo. Hraní videoher. Programování už mám? Jekla, jekla. Jsem zvědavý. Vyzkoušíme to. Když dám teda... Počkej, programování... hackování... servery Akademie Simkovských je super počítač. Hacknu super počítač. Což mu... Ale vytvořil jsem ten vir a $714, to je dobrý.
No, dá se tady vydělávat hodně způsobama, no, což je fajn. Dělaj si pokud se hacknul Superboy, ale místo toho on hacknul vás. Tak tím možná jste nevyhráli bitvu, ale válka zdaleka ne. Zmrdi! Podle mě budu potřebovat lepší ten. Opravím tohle, počkej. Tam by měl být ten nejlepší počítač někde. Pracovna. Počítač. Sakra. Zločinecká kariéra. Ten bych bral. $10,000 stojí tenhle, ty vole. Ale je nezničitelný. Z toho potřebuji kakat. Tak já jsem koupil tady ten, že jo? Ten počítač, ten stál asi 3,5. Nebo taky nějak kolem 3,000. Co si dáme k večeři? Makarony, kuřecí, losos s bylinkovou krustou. Uí, další úroveň, nice. Gurmánské vaření. Mohl bych pak být kuchař, ty vole. Jak ne, ty vole, už včera jsem ho měl, tak vy jste odešli, že jo? Už mám i obývák, ty vole. Televizi, tu asi druhou nejlepší věž, nebo třetí, já nevím. Piano jsem si koupil. Nebo klavír teda. Šachy. Knihovnici s knížkama. Koupelnu, nejlepší sprchový kout. Nejlepší záchod. Co ty vole, už mám vymalováno a tak. To je prostě žiju sen, jak se tak říká. Zdravím Honzo, víte jak se vede? Čau Jirangi, ale mě to baví, jako, mě nevadí Simsy. Mě to baví ta hra. Je to sranda, samozřejmě jako nepočítej s tím, že když bys to hrál, takže nad tím vydržíš 5 let, víš co. Ne asi, nejlepší záchod v EU. Umejt, vytřít. Nechtěl jsem to vyhodit? Jo. Půjdu se vyspat. Jo, jako, ale mě to, nevím, jsou tam nějaký vylepšení určitě. Říkám, já nejsem znalec jako Simsů, takže nevím úplně všechno, co je tam v té hře lepší nebo horší. Ale tak nějak, co si pamatuju, tak prostě některé věci jsou pro mě osobně líp udělaný nebo zajímavější třeba, tak, oproti těm starším dílům. Teď hacknu super počítač, než půjdu do práce. Účty musím zaplatit, jo. Přes počítač, zaplatit účty, 2000. Pak jak to udělám, tak půjdu hackovat. Super počítač nemůžu? Tak udělám virus další. Alarm nemám. Ale mě ještě ani nevykradli, abych ti pravdu řekl. Já vůbec nevím, jako je tady z práce jako zloděj, ale alarm, ty vole, jestli tady je. Víš, že jsem ani nekoukal. Ani nevím, kde bych ho měl jakože hledat. Ozvučení. No.
alarmy. Asi bych si měl koupit tady ten. Koupím si tohle za 700. Ten kouřový detektor si tady taky nechám. Ale normální alarm tady není. Jako je tam kariéra zloděj, ale nepřijdou ti domů a neukradnou ti nic. Grants. Jo. Ty vole, tak to je jasný, že to do píči, co je s tím počítačem zase. O můj bože. Vyhodit. Dát si opět, čili. Ne, asi, modrá smrt. Chcete si povídat, jasně, že jo. Hned jak se najím. Mohl bych si jít zaběhat. Jít běhat. Před prací. Počkat, já nejdu do práce. Ne, nejdu. Paráda. On moc dlouho neto, ty vole. Moje postava není moc na sport. To je jako všechno? Když u toho stojíš, ty debile. Tancovat? Ježíš, ser na tancování. Dobře, tak teď půjdu na ten internet. Kde to je? Další možnosti, web. Sledovat herní streamy, sledovat veselá videa. Prohlížet, vyhledat informace, hledat pokročilé herní strategie. A tam nemám to, co to. Pokračovat ve vytváření virů. Já tam nemám zatím sledovat tu možnost. Mám to na max. Počkej, aspirace je tohle, ne? To počítačový kouzelník, to nemám. Já nemůžu udělat to udržet si soustředění při hraní videoher po dobu 2 hodin. Hrajte videohry na telefonu, tabletu, počítači nebo pohybové herní sestavě 2 hodiny v kuse, aniž byste si dali přestávku nebo přes stali být soustředění. No já ne mikroskopu čtením knihy nebo hraním šachu. Tak počkej, dodělám vir. To bude za chviličku. Já mám taky hraní her $600, tak já si půjdu zahrát šachy. Ale já nevím, jak udělat prostě to soustředění, vole, to jsem ještě nikdy neměl. Zlatá socha.
Tam říkají, že když budu hrát šachy, vole. V inventáři ve stavění. Jo, tady mám všelijaký věci. Přísně tajný počítač, ty vole. Námrd, ty vole, to jsem ani nevěděl, že to tady je, kurva. Herní madrace, kbelík pro VIP. Parád, teď se vám chovají jako opravdu VIP. Plagát, stoch CDček, samostatná růže, strážce času, pevný disk z počítače, nerezový automatický kávovar, hipsterské obětí, inovatorské ocenění za vědecké objevy, soustředěnost, aha, to mi nedává to, jo, tak počkej, co je? Přísně tajný počítač. Tak tenhle vymažu. A dám si sem tenhle. Námrt, co je tohle? Herní madrace. Nechci teď. Pevný disk. Do piči, co to je, vole. Námrty, pevný disky a tak, to je sranda. Dám si sem růži na stůl. Nerezový automatický kávovar. Kvalita napoje 8, spolehlivost 5. 852. 852. Stoch CDček. Jo, aha, to je kýbl s tím, se šampaňským námrtem si dám takhle na stůl. Romantika 5. Oh yeah. Ještě bych si ho mohl dát někam, víš co. Ne, to nebudu dělat. To je dobrý, že to je zadarmo tyhle věci, ty vole. No, jasně, jo. Zdravím, vítej, Frenzy. Hele, už jsem soustředěnej, ty vole. A teď musím hrát hry, že jo. Hrát 2 hodiny, prostě. Ty vole, on teď potřebuje chcát. Použít. A teď půjdu hrát hry. Hrát hry, streamovat. Hillcocku 2. A to už mám teda dosáhnout. Vytvořit 3 videohry nebo aplikace. Takže to už nemusím dělat tohle. Ale už se mi chce spát a mám hlad, takže udělám. Uvařit gurmánský jídlo. Česnekový nudle, tak. Jo, já vím, že jsem to dostával. Zdravím, doksi, nevítej. Ale nějak jsem to nikdy nehledal. Najím se a půjdu spát. Okay, savenu si to. Tady ty kraviny, to je dobrý, ty vole, docela. Víš, jakože to už vypadá třeba jak u někoho doma nebo tak.
že tam máš takovýhle ty sračky vlastně, víš co, jako pevný disky, vole, CDčka, kitku, tady máš, víš, jako vypadá to, že si to můžeš to. Jo, to vím, tak to bylo vždycky, že jo, u těch těch. Co jdu dělat? Potřeba na WC. Uklidit. Defunitway? Washinoi. Kabuni. Samzo, gableep. Yips. Niblets of Brescia. Waga Frooch. Warba Quest. Baribi. Velba Shirtfarb. Quinarb. Brutes of Fennel Yachts. Jessene, huh? What's up? Fumu! Unkim Angor Slapship. Smintina? Where's... Oh, what's in it? Tak víš co, já jsem teď vlastně mladej dospělej, tak teď mi to půjde teprv do starší dospělej, ne, a pak až starej, nebo ne? Že teď jsem, vole, mladej dospělej, no a další je dospělý, takže mám ještě, vole, před sebou hodně času. Já si tu postavičku nechám to... Navarro, Gamarish, Crimbo Tube, Tribna, ah? Bamek, Yajasa! Oh, Sabomer. Oh! Pacquiaween! Grenade! Dobrý, už jsem si povídal dost, by se vysprchovat. V rozpadcích. Jsi ser na ní, ty vole, bej se vysprchovat, ty idiote, už jsem ti to říkal. Pozbudit se před zrcadlem. Dám si... To stíhám. Rush. Já si odskočím hned sem tu. Minra! Teď jsem ho poslední dobou nehrál, já jsem přeinstaloval počítač, kdy to bylo, nevím, v pondělí možná, takže teď tam mám nainstalovaný jen Diablo, WoWko a Sims a Divinity. Takže teď zrovna momentálně Payday nehraju, ale vyšel do toho novej ten, ale už jsem doma. Uklidit na záchod. Teď do toho vyšly nové věci, nějaký, nebo teda DLCčko. Vytvořit videohru. Jo, už jsem soustředěný, nice. Zdravím Mancini, jak se vede?
Teď jsem koukal dneska nebo to, tak asi si koupím, 10. vychází to Rome, Rise, Son of Rome, tak to si koupím, že si zahraju 10. prostě tady to. Pak Strongholdy 23. a 29. nebo 8. ten Shadow of Mordor. Vypnout, dát si snídani, míchaný vejce. Co na tom můžu? Aha, na tom nemůžu nic dělat, tak nic. Zdravím Juveláku, jak se vede? Spát, zasadit semínko, to už jsem dělal. So what Leco? Minlin. Gunnarb. Abana Clearum Ganera. Jo, takhle. Jo, jako, jsem rád, že si to koupila samozřejmě, jsem rád, že ještě jsou nějaký lidi, kteří si dokážou i koupit hru, nejen ji stáhnout, takže to je fajn samozřejmě. A můžu říct, že to je dobrý díl, hele. Je to sranda, jsou tam nějaký nový věci navíc a tak, takže... Snad se to bude líbit. Čau Zouhy, ale nemůžu porovnávat s těma starýma dílama moc, protože jsem ty starý díly nikdy nějak extra nehrál. Dám si rybí kapsu. Ale jako ten nový díl je dobrý, některé věci, co jsem poznal sám, tak jsou změněný k lepšímu, jako samozřejmě jo, pokud jsi hrál ty starý díly s těma všema DLCčkama, tak ti tady bude strašně moc věcí chybět, jo, jako zvířata a tady to a tamhle to a tamhle to, ale když se odprostíš tady od těch blbostí, dalo by se říct, tak prostě je to chytlavá zábavná hra, nenáročná, víš co, jako... Pokud tě už nebaví, já nevím, střílet v Battlefieldu, v CODčku, nebo hrát lolko a tady ty kraviny prostě, tak je to dobrý na odreagování. Já to tak aspoň beru, prostě úplně v pohodě hra. Já jdu za chvíli do práce, co? Ne, nejdu, paráda, takže jdu vytvářet zase hru. Programování, pokračovat ve vytváření videohry. Už mám skoro vybitej ten telefon. No. Uložím to. Už budu mít tu hru, ne? Jsem v půlce. Oh můj bože, to trvá. No, už mám našetřeno 9000. Ještě si našetřím nějaký prachy. Někdo volá, bych chtěla, jestli máte zájem přijít k ní na návštěvu. Oh. Tak přijdu, no, k vám domů.
Servus! Jdu zaklepat na dveře. Akorát jsem stlousnul, ty vole, to mě sere. Budu muset začít chodit víc do posilovny asi. Ahoj! Prolízka důležitý přivolat. Jdem si povídat, víš co. Ta romantika už úplně u ní klesla. Čau, Bitgrabe. Jak se vede? Merkid Quinofa. Yep. Ah, Rabin. Skamaj. Bona. Flarzen. Sona. Bono. Brogi. Onto McLaffy. Yes, and Watuni. Pollution. Baby Jamsay. Buffoona. You're not even wrong. I'll be just like the Nick and Vlap Kalna. Ooh. Keyboy. Slaboon. Fredek Shinichi, Fieldbo. Janet Spara. Oh, no. Janet Shrub. Default. Jež Maria, udělej to, co chci já, ty parchante. Oh, Savara. Ten a fish. Ne, požádat to ruku, ne. Zatím. Funny. Anor for Orna. Bruha. Pana Babu. Give it to me. And can I... Bev Noi Vatoi. Happy on. Bibba, de Arva. See why. Fuma. Naba. Shuna. Zdravím, Padekvane. Vítej. Jo, to víš, ty vole. Jaffa. Smeem. Mr. Oldroy. Jsem starý romantik. Flarbin. Whiz. Ah, Bogendro. Ya nerch. Ah, yips. Yips. Du-du-du-du-du-du-du. Jdem do patra, ne? Du-du-du-du-du-du-du. No, jasně, teď tam přijde tále na počítač, ne? Pinda. Vypadni odsaď. Oh. Oh. Vypadni, ženská. Co děláš? Co děláš? Kam jdeš, ty idiote? Ježíši Kriste, no tak se... No, ona si lehne do jejich postele, ty vole, to je pakárna. Včera tam byla ta blondýnka, ne? Já jsem se s ní bavil a nevím, podívej se na YouTube, já se to nepamatuju. Jo, trošku jsem stloustnul, to je tak gurmánská strava, prostě jsem dobrý kuchař. Já jsem včera, ta blondýnka něco nějak kecala, nebo prostě be, no, tak jsem prostě se nad ní vykašlal, víš co. Včera tak vlastně to bylo tak, že s tou blondýnkou jsem něco měl ze začátku. Ale jako nic, to sám jdu domů. Prosím tě, tak tlustej není. Tak, půjdu se vysrát, vysprchovat. Tam vykoupu se, už jsem se dlouho nekoupal. Hele, jako, abych ti řekl pravdu, není to nic těžkýho v té hře. Stačí prostě chvíli s tou osobou mluvit a můžeš s ní spát, takže... Asi tak, jo. Najím se. Dám si večeři. Humr, cože? Na to se podívám, jak se vaří humr. Zdravím, Arslorde. Snáša se sorba. Já jsem do toho prsknul, kurva. Woohoo!
Aha. Jibs. Divný humor. Oho! Tada! Jo, dobře, mám trochu bachor, no, ale... To se spraví, víš co? Jiříní může připravovat sandwich Monte Cristo, také může vyhledat pokročilé kuchařské techniky na počítači. Bejt tebou, tak, programování, pokračovat ve vytváření videohry. Už mám skoro hotovou, takže až ji dodělám, tak půjdu spát. Že si chci udělat tu aspiraci a pak vydělávat, musím udělat, vytvořit 3 videohry nebo aplikace. Vytvořit videohru nebo aplikaci, v které programování si myslí, jestli tuto interakci zpřizmí vylepšení dovednosti programování, jo. Obchod s odměnami. No jsou tady to, tady je někde, ale Instahub, to bych si mohl dát, nejúčinnější dietní nápoj bych si mohl koupit, mám 3500 těch. Rychlý čtenář, učitel, bezplatné služby. Žádaný autor, nestyda, nestydí, nemohou být nikdy strapněni, nezávislí, nepomně snižuje potřeba společenskosti. Ocelový měřchýř, podnikatel, spořivý. Doma za spořivý si mají menší účty, to je dobrý, ty vole. Okouzlující, antiseptický, bezstarostný konexe. Mou zájednovou kariéru o několik úrovní výše. Plodný. To mají snaží, když se snaží o dítě, mají větší šanci, že se jim narodí dvojčata či trojčata, dělaj si prd. Neuvěřitelné úspěchy při líbaní a při každém polibku se jim zvyšuje charisma. Běda na... Jo, bedě na trávníček, procesální flákač. Učenec, zdrojen s ním mnohem rychleji. Jakože by mi, jakože by si ze mě dělali srandu, že jsem tlustej nebo tak, myslíš? Prej na brontosaura, ježiš, teď vypadá furt normálně, ty vole, akorát mám trošku větší břicho. To schodím, ježišmarja, já chci zkusit, jestli to schodím, ale jako nějak se to nezměnilo, ta interakce. Jako, není to nějak to. Už budu mít tu hru a pak půjdu spát. Nová hra Call of Duty Payback. Vydal jsem novou hru. Woohoo! Oh yeah, běž spát, kámo. Kdybych nemusel chodit do práce, Call of Duty Payback vydělalo $113, teda těch simoleonů. Jasně, že to zvednu. Musím za hodinu do práce, oh můj bože. Na zdi v kuchyni, tohle, to je požární takový hlásič nějaký, kdyby náhodou. Jsem si koupil před chvílí. Uklič tohle. Rychlý jídlo. Ovesná kaše. Mikrovlnná trouba. Já nemám mikrovlnku. Pravda. A jdu do práce. Du. Savenu to. Save. A mám rozbitý tohle, kurňa.
večírek k vydání. Jiří byl pozván, aby na večírku k vydání hry předvedl ukázku. Než ale dojde na samotné odhalení, je ze vší té zábavy poněkud unavený, jenže posledních několik hodin strávil tím, že nad ostatními profíky machroval. Předvede teď, co umí, nebo to vzdá a půjde si raději odpočinout. Nehledět na únavu, ne asi. Jsem soustředěný. Jiří to nedotáhl takhle daleko jen proto, aby to teď vzdal. V minulosti už hrál unavený a rozhodně to může udělat i teď. Stačí 3 hluboká nedechnutí a hned se dostane do tempa. A dá protivníkům na frak. Ne asi, ty vole, jsem nejlepší. Dobře já. Nejlepší na planetě Zemi, možná. Ještě nejsem tak unavený, to je dobrý. Oprav rádio. Hledat díly. Vyhodit a půjdu si zastreamovat. Programování. Hrát hry, streamovat, My Sims Go. Simi si navždy jdu streamovat chvíli. Vypnout, najím se, dát si večeři. Dýňové gnoči. 60 000 fanoušků, oh yeah! Už mám zase špinavý pultík. Pak to umyju, opravím. Uklidím. Prohledám na díly. Vyhodím. Dojdi si na vec. Dám si hloubavou sprchu, to pro mě provodí inspiraci samozřejmě. A vytvořím aplikaci. Programování. To trvá kratší dobu, doufám. Už mám našetřeno 12 000. Ještě počkám. Pak opustím svoji kariéru super profického pro gamera. Samozřejmě občas budu streamovat dál a dělat hry dál a takovýhle věci, ale... No, jak když dáš streamovat, tak tam je třeba, ze začátku jsem tam měl $1, nebo teda ten jeden simoleon, pak třeba dva, jedna, a tedy, ale jako já nestreamuju nějak hodně jako s tou postavou, jen občas, ale funguje to jako donaty prostě, teď mi tam chodí 3, 4, 4, 4, 3, ale streamuju už vždycky chviličku, já nevím, třeba půl hodiny nebo hodinu, takže toho moc nepřibyde. Půjdu spát. Pak budu pokračovat v té aplikaci. Čo mám 12 000. Jo, když tam jsou takovýhle kravinky jako detaily, jak je to fajn. The Sims 5 mi vydělalo 101, Call of Duty Payback 154. Ne asi. To je skvělý, víš co? Ne, tak je to sranda právě, že tam dali takovouhle kravinu.
streamuju ve streamu, což je fajn. Ještě s mojí postavou navíc. I když má větší pupek než já, ale tak to už je detail, ale tady mi smrdí kytky. Půjdu zbavit se rostliny. Dám si pak něco, dát si oběd, česnekový nudle. A tak to není jen na tom, že jo. Jako je jasný, že se na ženskou kouká líp než na chlapa. Při streamu, ale... Ty vole, ne. Opravit. Za chvíli jdu do práce, takže opravím si ten. Půjdu na hajzl. Prohledám díly v odpadkách. A tak když máš prachy, tak co, že jo? Jsem nechtěl. Co tam mi chybí? Zábava. Takže půjdu streamovat teď chvíli. Hrát hry, streamovat. Útočiště. Schválně, 22:20 je. Začal jsem streamat, tak to nechám schválně nějakou chvíli jít díl. Že už streamuju 2 hodiny, dalo by se říct. Tak dobrý, půjdu na záchod. 82 simoleonů a mám o 1000 lidí víc. Dát si rychlé jídlo, jogurt si dáme. A půjdu spát. Nesvůj? A spát. Jdu do práce nebo ne teď? Sobota, jo, jdu do práce. Budu mít lát, až stanu. Omeletu si dáme. Ser na to, ty vole, když jsi měl vařit, ty idioté, omeleta. Ráda by přišla návštěva, jo, jasně. Ale tady je ta moje, ty vole. Tady ta druhá. Čau. Jdem se milovat. Pam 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 padam. Easy. V úžasném pokoji.
Asi se mi nedoje to jídlo, co? Kam jsem ho šoupnul? Ty vole, on si z toho udělal odkládací ten, ty vole idiot. Jo. Teď si tady popovídaj. Dobrý, najed jsem se, teď půjdu na hajzlik. Kam jsem dal ten talíř hlavně? No jasně, nech ho tady, ty blbečku. No, ještě tohle jsem mohl umejt, než půjdu do práce. Cože, ty jsi to umyla? Tak za to si zasloužíš... pusu. Ještě to stihnem, ne? Tohle nepotřebuju. Díky, že jsi mi to uklidila. Vypadni ty káčo. Ještě než půjdu do práce, víš co. Do piči, asi přijdu pozdě do práce. Dobrý, už jdu. Za to, že mi uklidila sporák. Ještě by mohla vytřít. Kurva, mám to rozbitý. Už bych měla jít, díky. Opravit. Hned jak přijdu domů, tak to opravím. Večírek vydání Jiří, blablabla. Nehledět na únavu, ne asi.